Tak, dámy a pánové, já nejsem Leonka Machálková. Leonka Machálková už se chystá na koncert, protože teprve před chvíličkou skončily přípravy. Skončila zvuková zkouška. Bylo to tady intenzivní, takže ta už se chystá, těší se na vás moc. Takže já jsem tady jako takový náhradník, nebudu zpívat, ale domluvili jsme se s kapelou, že vám zahraju jednu věc instrumentálně, jako abyste se naladili, abyste věděli, co vás čeká. Takže užijte si teď Amazing Grace s kapelou Leony Machálkový. Malá ochutnávka, taková spíš skladba na navodění té správné atmosféry, která bude potřeba k tomuhle streamu. My se na vás těšíme už za 25 minut, nebo my. Samozřejmě kapela, samozřejmě hlavně Leonka. A takže všem, kteří se od nás teď odpojují, tak přejeme krásný Vánoce, krásný adventní čas, hlavně pohodu, nenechte si ničím a nikým ukrást Vánoce. A všem, kteří s námi pokračují od 18.30 na ticketportál.cz, tak se na vás moc těšíme. Tady pode mnou, jestli to můžeš zabrat, leží housle. Já nemůžu prozradit, co se s nima bude dít, ale viděl jsem to na zkoušce a máte se na co těšit, je to neuvěřitelné. Demonstrativně, jako protest. Takže Lenka se na vás moc těší, bude to krásný koncert, viděl jsem zkoušku, máte se na co těšit. Ahoj, 18.30. Čau.